Ochutnávku okolo 250 vín z Mikulovské podoblasti nabídla akce v Dolních Dunajovicích, kterou organizuje místní tenisový klub. Počátky tenisového klubu v Dolních Dunajovicích sahají k roku 2003, kdy v rámci výstavby nového sportovního areálu TJ Sokol Dolní Dunajovice byly postaveny tenisové kurty. V roce 2009 bylo vybudováno nové zázemí, včetně klubovny, šaten a sociálního zázemí, tím se tenisté stali samostatným subjektem jako tenisový klub Dolní Dunajovice. V Dolních Dunajovicích jsou činní nejen sportovně, ale jsou také pořadateli mnoha kulturních a společenských akcí. Slavnosti vín jsou jednou z nich. Pojďme si tento zážitek více přiblížit. Je to slavnost vína, kterou jsme vymysleli před 21 lety. A vlastně každý rok přidáváme něco, se snažíme přidat něco nového. Je to víceméně náš takový záměr, že si vyděláme nějaké peníze, které můžeme investovat do těch našich malých tenistů. Samozřejmě to za podpory našich vinařů, kamarádů, Starobrno tady prostě nám pomáhá velice dobře, takže jako jsme rádi za každou pomoc a děláme pro to maximum. No. Degustace vína je jako bez hodnocení, takže vlastně tady každý si najde to svoje víno, které chce pít, no a tím pádem vlastně pak se tady utvoří nějaká ta atmosféra a nějak to dopadne. Jaký máte letos doprovodný program? Tak letos máme tady slováckou muziku Romana Horňáčka a večer je Big Beatová kapela Bez kofeinu. Jak tady ten nápad vznikl? Vzpomenete na úplně začátky? To si vzpomenu, to je hodně dávno. Hrávali jsme tady staří páni fotbal, chodívali jsme do hospody po tom fotbalu samozřejmě. Chodil mezi nás Mirek Volařík a ten jezdí po světě a říká: hoši, jezdím do Francie, tam jsou slavnosti vína, to tady musíme udělat, tak to děláme. No. Návštěvníci u vstupu obdrželi katalog se seznamem vzorků, které mohou ochutnat a mohli se vydat k degustačním stolům, kde pomáhali jak jinak než členové tenisového klubu. Ondřej, co tady dneska máte na starosti? Nalívání vín a obsluhu vlastně hostů. Je to dobrovolná akce a baví nás to hlavně, takže chceme semka chodit. Kdo se všechno zapojuje? Tenisti a kamarádi. A rodina. Jsem tam i rodina. Jak jde k sobě tenis a víno? Odehrajeme se, dáme si pohárek. Poděkování tenistům za každoroční pořádání této akce přišlo i od pana starosty obce. Organizátorem je celou dobu tenisový klub Dolní Dunajovice a za jejich vytrvalost bych jim tady tímto chtěl taky za obec Dolní Dunajovice poděkovat. No ale to zvlášť, protože teda to počasí nám úplně nevyšlo, ale myslím si, že se lidi i tak budou docela dobře bavit. K dobrému vínu tenisti a jejich fanklub připravují i náramné domácí dobroty. Připravili jsme stejky z vepřové krkovičky, potom máme škvarkovou pomazánku a místní pekárna připravila dunavické koláčky a tlačené koláčky. A návštěvníkům se zde i přes nepřízeň počasí moc líbilo. Přijeli jsme z Třebíče. Co vás sem přilákalo, nebo jak jste se o akci dozvěděli? No, my jsme sem poprvé přijeli už před 20 lety, skoro. A přijeli jsme za vínem, za vynikajícím vínem. A odkud jste přijel? Z Prahy. Jak jste se o akci dozvěděl? Na hotelu od pana Volaříka. Vína jsou skvělá, máme rádi suchá. Přijeli jsme od Olomouce, z Litovle. Jak jste se o akci dozvěděli? Jezdíme sem pravidelně k Fialům, vínko nám tady hrozně chutná a vlastně na ten koštu tady, na té slavnosti vínu, dokáže člověk si udělat obrázek vlastně o jiných vínech nebo o odrůdách a o chutích, takže jako je to tady pěkné. Tenistům přejeme spoustu dalších dobrých ročníků slavností vín a vinařům samozřejmě spoustu dalších dobrých ročníků vín. Tak Dolní Dunajovice na zdraví.